Futsalisté AFC Kralupy loni postoupili z krajského přeboru do vyšší soutěže divize A. V 11. kole se kralupští futsalisté střetne s Atmosem Bělá, přímým konkurentem v boji o setrvání v soutěži. Oba týmy sousedí v tabulce a v případě výhry by se AFC Kralupy dostalo na 9. místo. Úvod zápasu v tomto ohledu vypadal slibně. Domácí dvakrát vedli, nejprve po tomto gólu, který vypracoval Martin Tetiva, a dokončil Jakub Polák. Pak Bělá využila chyby domácích a přečíslením 3-1 zakončil úspěšně Jan Flachbart, bývalý ligový fotbalista Sparty Praha. Ale jen o minutu později se skóre přehouplo opět na stranu Kralup. Střelec prvního gólu Polák zachytil vyhození soupeřova brankáře a tentokrát nahrál Tetivovi, domácí vedli 2-1. Vyrovnaný první poločas ovšem hosté zlomili během půl minuty, kdy dvěma góly otočili skóre na svou stranu. Po rozehraném autu v rohu hřiště prošla střela Michala Kvajsara snadno mezi dvěma domácími hráči až do branky 2-2. 26 sekund na to navíc střílel přesně k levé tyči Libor Velé a stanovil tak poločasový výsledek 3-2 pro hostující tým. Šanci na výhru AFC podstatně zmenšil úsek mezi 22. a 26. minutou, kdy Bělá trestala nesoustředěnost a nedostatečný důraz domácích. Vytěžila z toho 4 branky z přijatelného skore 3-2, rázem odskočila na 7-2. Kralupy už ztrátu nedohnali a nic na tom nezměnila ani branka Romana Karase v závěru. AFC podlehl Bělé 3-8 a po polovině soutěže je na 10. čili nesestupovém místě divize A, o skóre před 11. legií Příbram. Druhá polovina soutěže začíná v lednu.